Wow, Enid si koupila nové auto. Vypadá skvěle. A tady, ven zde ve svém novém autě. Hej, ona má stejné auto jako já. To teda ne, ty jsi koupila stejný jako mám já. Holky, nebudem se hádat. Vaše auto je prají skvěle. Proč se hádat, kdo ho koupil jako první? Oh, vypadá to, že víc začíná. La la la, můj druhý balíček dorazil. Co má v plánu? To jsou dekorace na auto nebo co? Jo, přesně tak. Budu mít duhové auto jednorožce. To je krásný měkký duhový kobereček. Stačí jim pokrýt celé auto. Nechci, aby naše slunce auta byla stejná. Na kolech taky musí být duha. A na kapotě roh. Páni Enid, tvé auto je prostě kouzelně. Wednesday, jak se ti líbí? Mně? Toho duhové šílenství ani nebudu komentovat. Ale já mám taky nápad. Taky se zbím auto ve svém stylu. Jediné, co musím udělat, je se všeobjednat na internetu. O, kurýr už dorazil tak rychle. Hele, on je v pohodě, je nějaký bledý. Jo, tohle je Quentin. Pracuje pro hraběte Drákulu. Díky, Quentine. Tak, co pak to tu má? Černý sprej dobrou volbou pro rychlé a úhledné nalakování mého auta. Jasně, že budeme oblíbené černé barvě. Ta bílá vypadala strašně. Hotovo. A taky to chce bar ozdob. Chci mít upíří auto. Nesmím zapomenout na to nejdůležitější. Zuby a tesáky. Moje auto je právě tak děsivě, že vám bere dech, co? O, co je toho za hrůzu? To je Wednesday auto v novém stylu? Vypadá to, že Wednesday ani Enid se nechtějí usmířit. Enid, ty si asi objednáš něco na auto? Jo, to jsou maličkosti. Objednala jsem prahraček do interiéru auta, jinak je to v něm docela nuda. Jen hodím duhové koberce na sedačky. To jsou tak jemné a zářivé. Hlavně nesmí zapomenout na zadní sedadla, protože mám spoustu kamarádek, co většinou sedí vzadu. Myslím, že se jim to bude líbit. Na volantem taky potah, aby všechno bylo v jednom stylu. A vůbec, duhových ozdob mnoho nebývá. Tady bude sedět můj miláček Huggy Wuggy. Sem se dám duhu. A vzadu budou odpočívat mé milé duhové hračky. Zbývá jen chvilka a moje auto bude hotové. Wow, Enid, interiér toho auta je prostě úžasně. To nenechám jen tak. Taky si vyzdobím interiér, ale bude mnohem lepší. Uvidíte. Zrovna se mu to povolí černý koberec na mé sedačky. Dám si sem ještě černé polštáře a mého miláčka Huggy Wuggy, který nedávno schořel a zčernal. Taky dám potah na volán. Jo, už vidím, jak bude jezdit po silnicích. Sem nalepím pár netopíru a pavučin. A tady bude viset můj kamarád. Mimochodem jmenuje se Jack a je moc tipný. Sem si dám dárky od rodičů, pavouka a lepku. Hotovo. Co by mohlo být lepší? Wednesday z tohoto interiéru mi neskakuje husí kůže. Oh, to je tvůj další kámoš? Jo, je to Bob. Trochu zhubl. Co je to za hrůzu? Máme tu Halloween? Můj kamarád je zdravý. To je hrůza. Musím se rychle schovat. Wednesday, co tam děláš? Opravuješ něco? Ruko, dej mi ten klíč. Honem, ruko, nebuď líná. No tak dělej. Díky. Tak Wednesday, co to děláš? Pověz nám to, jsme tak zvědaví. O, Enid, ahoj, jak se máš? Wednesday tu něco dělá, ale ještě nevíme co. Nech se nám to říct. Buďte trpělivý, teď vám všechno vysvětlím. Ruko, klíč. Hej, a kde je ruka? Já tě najdu, ty lenoško. Hlavně nepracovat, co? Jednou jsem poprosila o pomoc a už utekla. Kde jsi tady, bačko? Nebudu ti nadávat, slibuju. Jen se budu trochu zlobit. Vylez, není nikde k nalezení. Propadla se do pekla nebo co? Ruko, já tě najdu a pošlu tě k rodičům na příchovu. Oj, co to tady za frontu? Zvláštní, proč tam stojí? Enid, co se to tu děje? Ahoj, Wednesday. Já a Ruka jsme otevřeli kosmetický salon v kufru mého auta. Jak se ti to líbí? Cože jste udělali? Ruko, ty jsi beznadějná.
Tak, dlouho jsem sem kufr nestíhla své růžičky. Myslím, že je čas to udělat, dokud mám trochu volného času. Moje růže tak krásně voní. To je nádhera. A teď nastal čas pohodit mého oblíbeného králíčka. Ohoj, Benzdy, vyděsila si mě. Koukej, jak je rozkošný. Rozkošný? Tvůj zajíček je až moc bílý. Hej! Fuj. Pojďme se podívat, co mám v kufru já. Chceš? Rozhodně. Hurá, party Wednesday. Tak, co tu máš? Stůj, musíš zavřít oči. Žádný problém. Na takové příležitosti tu mám tenhle duhový šátek. Miluji překvapení. Ohoj, Enid. Tohle překvapko se ti nebude moc líbit. Všechno vypadá velmi děsivě a nechutně. Aha, já zapomněla. Vždyť je to kufr Wednesday. Tady se to dal docela čekat. Enid, drž se. Tohle bude hodně děsivé. Doufám, že než nehadi, tak se ti zalíbí krysy. Páni, co je tady? Něco měkkého. Zajímavý. Wednesday fakt miluje překvapení, takže mi prosím neraď. Oh, a co je tohle? Mohla bych si pomyslet, že je to zmije. Ale odkud by se to vzala, že je Wednesday? Ale ne, je to opravdu zmije. A ještě i krysy. Jak jsi mohla, Wednesday? Jo, Wednesday, to jsi přehnala. Hurá. Wednesday teďka bude hrát na violončelo. Už dlouho jsem se tě chtěla poslechnout. Co to slyším za hrůzu? Vypněte to. Takovou mučící hudbu může poslouchat jedině Enid. Tohle bych nezapnula ani svému největšímu nepříteli. Ještě jsem si do kufru koupila nové reproduktory. Bobe, pojďme jí ukázat, co je to skutečná hudba. Wow, máme tu hudební bitvu? Skvělý. Jak Enid zareaguje? Co to je? Já myslela, že se pod oknem brouskají kočky a to je Wednesday a jí vylončilo. Ty jsi viděl sámé kamarádky. A co ještě tohle? Ruko, ty jsi DJka? Já jsem tě učila klidnější a klasičtější symfonie. Podle mě to zní docela dobře. Dokonce se mi chce tančit. No tak Wednesday. No dobrá, uznám, že v té melodii něco je. Taky se mi chce tancovat. Holky, to je tak super. Konečně jste se na něčem sešli. Hudba vás blížila. Ruko, ty jsi skvělá DJka. Pojďme se všichni bavit. Představ si, co řekl. Hele, nezavřela skřínku. Okay. Pojďme zjistit, co tam má. Vypadá to jako nějaký safe. Wow. Možná, že je vevnitř něco velmi cenného. Podíváme se. Ne, stůjte. Kde jsme? Vypadá to, že je čas na výzvu. Já otevřu svůj safe první. Usmívá se na mě. Páni. Celá hromada popic. To je skvělé. Skvělý? To není to slovo. Je čas se do nich pustit a trochu se uklidnit. Je zvláštní, proč jsou tak měkoučké. A voní takhle hodně. Přesně tak, jsou marmeládové. Jich je tak hodně. Musím je vsníst všechny najednou. Nemůžu se zastavit. Jsou tak božsky lahodné. Zdá se, že tam jeden nechala. Možná, že pro nás? Abychom to zkusili? Běžte pryč, to je moje. A to bolí. Je čas zjistit, co čeká na mě. Tak. Zdá se, že je to něco měkkého. A to jsou živé červy. Nebudu je jíst. Nechci. Fuj, jak lezou. No už to je, neboj. Všichni odletěli. Uletěli? Teď jsou všechny na mě. Pomoc, chtějí mě sníst. Myslím, že nám pomůže vysavač. Okamžitě sežere všechny ty červy. Dokonce i ty, který ti nechali ten krásný kníh na tváři. Jak vtipně to vypadá. Ale já ho stejně vysaju. Oj, proč jsi mi podsunula svůj pusu? Musím nějak vysát toho červa. Tak a je to. Tak a vše je hotové. Hele, koukej, jako má Diana pusu. Ty
si se mi děláš srandu? Tak počkej, proč neochutnáš ty rozkošné červy? Tady máš. Jsou ve mně, co mám dělat? To je nechutné. Dobrá, nekřič. Jen se podívej, co máš v trezoru. V trezoru na mě čeká nějaký lektvar. Tyjo. Doufám, že se neprovením žábu. Nebo červa. Podivné. Zatím necítím vůbec nic. Všechno je stejné jako předtím. To je zvláštní. Ach ne, co se mi děje? Holky, pomozte mi. Zdá se, že to zmenšující lektvar. Teď jsem veliká jako tvoje ruka. Pojď, já tě zvednu zpátky. Podívej, jaká je roztomila. Hej! Ty jo! O, ty pořád koušeš? To bolí. No nevadí. Já si to s tebou ještě vyřídím, malička. Budeš bojovat se skutečným hadem. Myslíš, že se ho bojím? Já ho zabiju hnedka. Jsem zvědavá, kdo vyhraje. Zatím nevíme, ale myslím, že ten červ je silnější. Červ? To teda ne. Vidíte? Už je skoro porážím. Dostanu ho. Ty, ona nad ním fakt vyhrává. No, co jste si mysleli? To byl fakt cool boy. Viděli jste, jak jsem ho dostala? Jo. Tentokrát mám nějakou mňamku. Takže nejdřív otvírám safe já. Tyjo, to je můj oblíbený Mars koktejl. Wow. Miluju ho. Na cože čekám? Musím ho vypít. Zvláštní, proč se neleje? Hloupá láhev. Jak to, že tomu nerozumíš? Koukej, já ti ukážu, jak se to má pít. Ty? No, ukazuj. Jdeď sám. Nedám ti svůj koktejl. A i bez tebe si poradím. Jak jsi chamtivá. Ale nevadí. Dám ti lekci. Budeš vědět, jak se dělat se svými kamarády. A co jsi to udělala? Teď jsem celá mokrá. I když jsem mohla pít celou láhev. Myslela jsem, že jsme kamarádky. No jo, nech toho. Ať Diana otevírá safe. Co? Ryba? Ach ne. Je dobře, že není naše. Tak smrdí. Ale stejně to budeš muset sníst. Taková jsou pravidla. Okay. To vím i bez tebe. Teď to zkusím. To je strašné. Ne, na to nemám síly. To nebude fungovat, nebudu jíst. Jak to, že nebudeš? Říkám ti, taková jsou pravidla. Takže dělej. No dobrá, no. Musím to udělat co nejrychleji. Tak a mám to. Fuj, kostra. Proč jsi to na mě hodila? Hele, nesmíte se mi. Dělej, Mary, otevírej svůj. Ano, s potěšením. A co je ještě tohle? A, to jsou Skittles. Miluju je. Ale proč je jich tak málo? Chutnají normálně. Prostě skvělé Skittles. Jsem spokojená. Ty, koukejte. Ty Skittles mi rostou na hlavě. A na rukou. To je skvělé. Ty, fakt skvělý. Můžu to vyzkoušet? Please. Klidně. Ty jo. Koukejte, teď jsem taky celá ve Skittles. Diano, chceš? Ne, dík. Nebudu jíst vaše Skittles. A zase já budu první. Myslím, že na tomhle se všichni shodnou. Ty jo. Tak to je teda fakt dárek. iPhoneu není nikdy dost. A jaké krásné fotky z něj budou. Ty jo, nádhera. Já chci taky. Nech mě se taky vyfotit. Tak, běž pryč. A nekaž mi ty fotky. Dej mi ho, je můj. Já se chci taky vyfotit. Holky, nehádejte se. Dejte mi ho. Vy se tam zatím hádejte. A já se tím budu hrát. Jak se opovažuješ? Dej mi ho, je můj. Co jste udělali? Můj nový telefon. Ne. Jej, zdá se, že teďka není v nejlepší kondici. No, za všechno můžeš ty.
Co se to udělali? Teď nemám iPhone, ale nějaký porouchaný kus plastu. Zatímco se s tím vyrovnáváš, otevřu svůj safe. Zvláštní, proč je prázdný? Podíváme se, co tam je. O ne, to je žába. Já se jich bojím. Pomozte mi, sundejte mi z hlavy. Zbavila jsem se jí. Já ty žáby taky nemám ráda. Běž, odskákej odsud. A proč mě? Ta žába je tvoje, proč jej mám ještě jíst? To teda ne. A co když je to začarovaný princ? Tak se stanu opravdu princeznou. Musím to zkusit. A co, princ? Nějak se neproměnila. Tak, a teď ještě jsem můj safe. Oho, nějaký divný klobouk. Co s ním mám dělat? Nevím. A co mám dělat s tou žabičkou? Nechci tě naštvat, ale vypadá to, že tvoje žába teď skamenila. Skamenila? A proč? A proč je hnědá? Jasně. To je čokoláda. A nejen tak nějaká. A vynikající. Poslouchej, možná, že tvůj klobouk udělá to samé s mým iPhonem? Pojďme to zjistit. Ty jo, zafungovalo to. To je skvělé. Teď mám čokoládový iPhone. A je moc dobrý. Takže to znamená, že ten klobouk se nám velmi hodí. A dá se nosit? Vypadá to, že je vše OK. Tyjo. A teď máme čokoládovou Mary. Pojďme jí sníst prstíčky. Ne, nebudeme se posmívat. Radši ten klobouk sundáme. A těsní zase naše Mary. Jo, udělej to. O, děkuju, zachránili jste mě. Myslela jsem, že budu navždy čokoládová. Tentokrát čeká měmka na mě. Doufám, že tam bude něco fakt výborného. O, Nutella. Miluju jí. Musím sníst celou tu banku. O, promiň, Clariso. To víko se ti chtělo usadit na hlavě. Ale to neznamená, že mě ti musíte bouchat do obličeje. No dobrá, neurážej se. Já se prostě nemůžu dočkat, až to ochutnám. Jsem si jistá, že ta Nutella bude vynikající jako vždycky. Já chci taky. Chceš, ale já ti ji nedám. Je to moje Nutella. A stejně mi na nose zůstala kapka. Super. Tobě na nose a já v ní mám celé ruce. Jo, my vidíme. Jseš celá od té Nutelly. Zdá se, že pro ní musím zalézt hlouběji. O ne, zasekla se mi ruka. What? Žroutík. Musíš jí smíň. Lepší, kdybyste se mi nesmáli, ale pomohli mi. No tak, Clarisse, pomoz mi, prosím. Pomoz mi vytáhnout tu ruku. Tak, dokážeme to. Neboj, dokážeme to. Táhni. Oj, skvělé. Nyní máme spoustu Nutelly. Pojďme to všechno sníst. Jsem v pohodě, nebojte se o mě. Jsem naživu. What? Vy jste všechno snědli? Jak se... mám ještě Nutellu na ruce. What? Come on! OK. Zatímco jíš, kouknu se, co na mě čeká. Nějak to pláchne. Ach ne. Jenom ne sír, prosím. Bohužel je to on. Nechci ho jíst. Prosím, smilujte se nade mnou. Je tak hrozný. Měla bys mi mluvit a více dělat. Dělej, dělej, kousej. O, hnus. Jo, vypadá to nechutně. Takový to i je. Nemůžu to spolknout. To je tak hnusné. I když. Okay. Tak jo, zvládla jsem to. Super. Jo, skvělý. Teď zjistíme, co mám já. Vypadá to, že musíme jít. Wow, so fast.
pro mě, hned. Otevírám. Hello. Dobré odpoledne. Děkuji. To všechno je pro mě. Teď tu postel trochu upravím. Co to je, co má za lubem? Teď vás naučím, jak se špatné postele udělat dokonalou postel. Tomu tomu se potřebuju. Oj, nemůžu to udržet. Pozor. To je v pohodě, nikomu se nic nestalo. Tak pokračujeme. Jsi v pohodě? Jo, všechno fajn. Našel jsem velmi důležitý detail pro mou konstrukci. Nechám ji tady ležet. Ještě jedna. Tak a je to, tohle by se měli. A teď vrtačku. O, já padám. Příkala jsem tě bez opatrná. To nic není. Tak, teď se zbavím toho bordelu. A postavím postel. Je to jednoduchý. Stačí ty prkany přeupevnit. A polovina práce je hotová. To jsem ale šikulka, co? Dobrá práce. Vypadá skvěle. Tyjo, já chci taky něco. A můžu si to dovolit. Už jsou tady. Pojďte dál. Tady jsou vaše peníze. Za chvíli to bude, slečno. Děkuji. Co to je? To bylo těžký. Jak to? Páni, to je skvělý. Není to nic zvláštního. Budu mít tu nejlepší postel. A dali jsme i květiny. Krása. Jo, jsme šikulové. S poštářem jsem skončil. A teď poslední úprava. A dejte si pozor na oči. Páni, ty jsi myslela, že budeš mít lepší postel než já? Je tak tvrdý tu sedět. Mám to tu tak krásné. Proč se mě tak dívá? No dobrá. A co tu mám dělat? A to by se mohlo hodit. Závěsy. Teď už to bude mít určitě krásný. A co kdybych si vzala ještě něco? Jedním machem. A teď je musím přidělat. Pomůže mi v tom tahle chytrá věcička. Jdeme na to. Tak jeden závěs je hotový. Teď druhý. Mám to. Zvládla jsem to. Au, co s tím házíš? Páni. Jo, teďka ženy překvapím. Hlavně to pořádně zavázat. A taky na druhém konci. Budu mít krásnou houpací síť. Jo, můžu se na ně odpočinout. Velmi pohodlné. Udělal se houpací síť? Jo, nezáviď. Je to trochu nuda. Mám nápad. Houpací síť si udělám. A udělám si pěkný stůl z tohohle stolku a této látky. Měl by to být krásný. A teď si na něj musím něco dát. Zrovna tu mám tuhle krásnou soprou na čaj. To jsou krásné hrnečky, co? Vítejte na čajovém dýchánku, kamarádi. Co je to za školku? Čajový dýchánek. Mám lepší nápad. Chci poslouchat muziku. Tam mi určitě bude závidět. Dobrý den. Pojďte dál. Položte sem. Máte tu dneska party? A co by to bylo za party bez světel? To je perfektní. Máte pravdu, děkuju. Dobrá práce. Tady jsou vaše peníze. Děkuji. A okamžitě musím pozvat všechny kamarádky. Holky, ahoj, dlouho jsme se neviděli. Pojďme se bavit. Teď to bude pecka. Co se děje? Nechodit dovnitř? Stejně jsem nechtěla. A to je tak hlasitý. To není možný, moje uši. Vypněte tu hudbu. Tak já ji teďka ukážu. Zavolám tě správným lidem. Poradí si s ní. Jo, ta hudba je strašně nahlas. Přejte, čekám. U, tak brzy? Dobrý den, tamhle je. Hned to vyřešíme, nebojte se. Oni? Jo, jsem profesionál. Dívky? Dělat až moc velký hluk, to není dobrý. Mám nápad, to je pro vás. O, moc děkuji. Je radost obchodovat s takovými skvělými lidmi. Přeji vám krásný večer. To je ale krásný den, chce se mi tančit a smát se. Mám pravdu? Musím jít s Bohem. Haha, nevyšlo ti to? No, a je to tu zase.
Mám nápad, taky se jí bavit. Uvidíte, že moje party bude stokrát lepší než ta vaše. Na to se mi hodí tenhle globus. Vezmu si cerečka, skvělý, to stačí. A teď si musím udělat menší kousky. Udělám takovéhle malé čtverečky. Opatrně. Jo, povedlo se to. Teď mám spoustu disko čtverečků. A nalepím je na globus. Tak, hotovo. Je to nádhera. Teď tu kouli dám sem. Vypadá to perfektně. A těmhle cerečkama můžu zdobit stěnu. Já jsem tak šikovná. Nemám sice reproduktory, ale jsem moc chytrá. Pustím si moji oblíbenou písničku a tiž ní slyší. No co, líbí se vám to, kamarádi? Co to je? To je parádní večírek. Musíme se tam dostat. Ahoj, můžem k tobě? Jasně, že, připojte se. O, to je čavý dýchánek, jak zrušující. Jak je to možné? Chcete trochu světla? Ta knížka je tak zajímavá. Co to je? To světlo bliká. To není dobrý. Vypl se. Hej, funguj. Co dělat? Oh, mám krabici se žárovkama. Těch je. Ale by měla být dobrá. Nebo se dá použít něco jiného. Položím si šinné podlahu. Tak. A ty se jim moc hodíš. Přesně je tvůj drát. Hotovo. A teď musím ty žárovky přidělat. Dokázala jsem, to jsem tak šikovná. Co to dělá? A teď položím tu girlandu na postel. Co to je? Hurá, to je krása. To je světlo. A teď si můžu přečíst svoji knížku. Jojo, já. Páni, když je takhle, tak já taky. Potřebuji se doručit, okamžitě. Dobrý den. Potřebuji vaši pomoc. Přidejte mi světlo k té posteli. Žádný problém, všechno mám sebou. Budete mít tu nejsvětlejší postel na světě. Zapínáme, hotovo. Nádhera, tady jsou vaše peníze. Děkuji. Ale ne, to je noční můra, všechno hoří. Moje postel, co dělat? Mám strach. Musíme to uhasit, hned. Všechno udělám, zachráním tě. Neboj se. A je to. Jo, to bylo opravdu děsivé. Tak půjdeme ke mně. No jo, co jiného se dá dělat? Máš to fakt pěkný. A hračky jsou taky super, paráda. Mír? Jasně.